na dostihovou dráhu přichází zbývajících 13 účastníků ceny společnosti Enigu, aby absolvovali zkušební skok a odebrali se na místo startu. Už jsme ve zkušebním skoku viděli dvojici Schenkera a Seniorita. Nyní Askerana, Amber Rose, Molly, Batalola a Vintage Brand. Stilvin na dosťové dráze. Na dosťovou dráhu přichází Shabby Love. Za Shabby Love potom následuje Noble Claudine, Westernerka, Christina Rock, Mary Pop, Darka a Lady Go. V tuto chvíli dávám pokyn startérce, aby odstartovala druhý dostih cenu společnosti Enigu, rovinu čtvrté kategorie na 2900 metrů. Takže velmi početné pole. Cena společnosti Enigu byla odstartována, tempa dostihu se ujímá Batalola, která je krátce po startu ve vedení se zhruba dvoudélkovým náskokem, následuje potom Darka, v popředí je i Schenkera, zhruba na třetí pozici, následuje Shabby Love, Westernerka a Christina Rock, mezi nimi ještě Vintage Brand, naopak pole nám uzavírá Amber Rose. Koni nám poprvé zatočili do prostoru cílové rovinky za vedení Batalola s žokem Martinem Laubem. Na druhé pozici následuje Lady Go, ta
ale potom Schenkira, na bariéře Kristýna Rock, vnějšku Šebilav, dále potom vnějšku Vintage Brand, vedle ní Westenerka, na bariéře potom Darka, následuje Noble Claudin a tam rovněž Seniorita, dále potom Mary Pop, Molly, debitantka a pole uzavírá Amber Rose a Skerana v tuto chvíli na předposlední pozici. Oni mají před sebou necelý jeden okruh, Batalola stále na vedoucí pozici, na druhém místě Lady Go, dále Schenkira, Šebilav a Kristýna Rock, následuje Vintage Brand a Westenerka, zhruba v polovině pole je Darka, následuje Stilvin a Mary Pop, dále Molly a Askerana, Amber Rose ztrácí na hlavní skupinku zhruba 3 délky. V tuto chvíli koně máme za lesíkem, Batalola stále na první pozici a tam byl pád, Batalola ztratila Martina Laubeho, vypadalo to, že přes tu pískovou cestu se jakoby nadskočila, jakoby tušila nějakou překážku a Martin Laube tedy v tuto chvíli na zemi ve vedení Lady Go, dále Schenkira, Vintage Brand, dále Šebilav a následuje Kristýna Rock, Darka, ve vedení Lady Go ze stáje Protendon Hulínský se Sofí Kvízovou. Lady Go má v tuto chvíli náskok zhruba jedné délky, Westenerka na druhé pozici, Šebilav v třetí, následuje Schenkira, dále Kristýna Rock, dále je tam Noble Claudin, na poslední pozici Amber Rose a Molly. Před ním ještě Mary Pop. Koně jdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinou. Ve vedení je v tuto chvíli Westenerka. Schenkira se posouvá, rovněž tak Šebilav se nevzdává. V polovině protilehlé rovinky Westenerka s jasným náskokem. V tuto chvíli jde dopředu i Stilin, rovněž tak Noble Claudin. A úplně za mějšku je tam Askerana zhruba 300 metrů do cíle. Šebilav se snaží ještě zautočit, ale Westenerka má jasný náskok. Askerana z mějšku, dále Noble Claudin. Westenerka v tomto rozdílu by měla vyhrát. Westenerka si běží pro vítězství v ceně společnosti Enigu. Dále tam bude Noble Claudin, Askerana, Kristýna Rock, Stilvin a Šebilav. Dále Amber Rose, Mary Pop a Seniorita, následuje Darka, Molly, Schenkira, Vintage Brand a Lady Go, která dlouho byla na vedoucí pozici, tak nakonec v konci dostihu jí došly síly a skončila v poli poražených. Tak tedy 11. Westenerka, 8letá hnědka staje za Staré Hradiště, sedle s Lenkou Neprašovou potvrdila roli favoritky, se kterou nastupovala do tohoto dostihu. Poměrně dramatičtější byl souboj na dalších pozicích, kde byla Seniorita, Claudin, Noble Claudin, zvnějšku i Askerana. Tak ještě počkáme na pořadí od cílových rozhodčích. Poměrně dobře si vedla Kristýna Rock, která při svém debutu skončila na dotovaných pozicích.